Tak je ráno a piju kafe, kouřím cigaretu a přemýšlím a říkám si, tak ona ta slečna tam teď přemýšlí nad tím, jako, že nic nedokážu, že jsem akorát blbeček, že jo, takový ty keci a ne, že nemám ani titul z psychologie, takže vlastně jako vlastně ani psychologii vlastně jako nerozumím, jo, že vlastně jenom tak nějak těm svým bludům porozumím. Říkám, slečno, já nejsem ten typ alkoholika, který když se ožere, tak mele nesmysly a říká třeba, jako se mi tady jako teďka předved, vole, jeden známý, jako který tady začal nahlas řvát, když si o něm všichni telefonujou, tak jak to, že to neví? Jo, takže asi tak, jo. Takže mě vůbec netrápí jako vaše schizofrenie. Mě netrápí ani moje schizofrenie. Mně jde úplně o něco jiného vlastně. Já jsem chtěl teďka mluvit o tom, že jak si ta slečna prostě, ta její myšlenka, jo, jak říkala, jako, že to prostě je jako, že to je, jak je to slovo, sakra. Prostě, že na to jako nemám, jako člověk. A já říkám, slečno, ale vzdělání se nevyrábí na akademiích, jo, nebo na univerzitách. Na univerzitách se neustále objevuje vzdělání, jo. Tam přijde člověk zvenku, napíše tam nějakou práci a tím dojde k pokroku. A nikdo nikdy netvrdil, že nejlepší z nejlepších chodí na akademie. Zeptejte se Elona Muska, schválně, jestli jeho nejlepší ajťáci mají vysoké školy. To jen tak mezi náma. A možná, že pár miliardářů ví moc dobře, že jsou mezi lidma i psychologové, kteří nemají tituly a přesto jsou psychologové. Takže vám třeba řeknu takový blbý příklad. Mojí rodině se nikdy nefackovalo za dloubání se v nose. Prostě když máte nudli v nose, tak si ji prostě vyšťouráte a vycvrknete. Jo? Nebo se prostě vysmrkáte. Já jsem od malička naučený nosit v kapse kapesník. Protože prostě vždycky na jaře smrkám. Jo? Teď čím jsem starší, tím méně smrkám, ale prostě smrkám. Prostě pro starý schýzy jsem jenom blbá rýmička. Já to beru jinak. Já mám prostě alergie na seno, na pil, na prach. Ale to je spíš alergie na mámu. Ale to je úplně jedno. A teď si vemte, že jsem pracoval před, já nevím, pár lety s člověkem, který po 30 naměřval, že jsem horší než jeho syn, protože když jsme jeli ze stavby, tak jsem se v autě dloubal v nose a vycvrnkával jsem ty prostě ty nudle z okna za jízdy. Jo. Protože jsme vrtali, měl jsem v nose prach. Prostě suchý nudle. A takhle jsem je za jízdy vycvrnkával prostě z auta. Když jsme jeli domů na varák. A teď si vemte, že ten chlap, nebo ten kluk, naměřval v autě, že jsem horší než jeho syn. Jo. A představte si, že v psychoanalýze, jo, je tenhle ten chlap prostě blbeček. Opravdovej blbeček. Protože si ani neuvědomil, že vydloubat si z nosu prostě nudly je praktický. Jo. A že svackovat člověka za to, že nepoužil kapesník, je známka imbecílie. A teď si představte, že ta umělá inteligence na to půjde takhle a to v televizi budou nenávidět, protože jim rozeberou, protože jim rozeberou všechno. Celý životy všechno rozeberou. Každý slovo, co řekli a ukážou prstem na to, že dětství je fackoval někdo za to a za to, že jim někdo ubližoval za to a za to, že z nich vytvořil takhle na omezený jedince, protože jim ubližoval za to a za to. A tohle to celý povede něčemu strašidelnému. Něčemu, co já vím a co jen tak pro nic za nic nepovím. A pár lidí to ví, to, co tady komunisti provedli.
a za co bych Baťu osobně popravil. Ale to se, jak si dozvíme, až v budoucnosti. Protože nemíříme do blbosti.